Já udělám diskotéku. Osvíťte nás teď za ním. Osvíťte ho a ty začni mluvit. Já mu svítím na nohy. Já dám Ksich mu na ksicht a tak. Máš to? Ticho. Vždycky, když jsme jeli na nějakou tematickou akci, třeba když jsme jeli za Čečence a to byli muslimové, byl jsem ajatola. Když jsme jeli za Rusáky ve druhé světové válce, byl jsem ten politruk. Když jsme jeli za Třetí říši, byl jsem SS Tule. A připravoval jsem si kázání třeba z Mein Kampfu, ale dneska jsme tady hlavně proto, aby jsme se bavili. A proto filozofie je především taková, že budeme hrát všichni fair, ne? Takže jako vždycky. A proto bych pro dnešek zvolil pouze modlitbu Páně. Hopape náš, jenž si natažený, posvěť se guma tvá, než zůstane drsná, a nepřiznávači v pekle horoucím, ať pukne mechabox. Amen. Amen. Amen.